já vás vítám u nového videa, ve kterém mám dneska hosta a je to Hanka. Hani, vítej. Ahoj, Luci, děkuju. A hodně se jsem mluvila ve videu, kde jsem se nechávala dělat nové vlasy, tak abyste viděli, kdo mi dělal nové vlasy, tak to je ona. Jak asi jste si všimli, tak už si tykáme. Až jsme se vůbec neznali, vůbec jsem neznala ani ten salon, ani Hanku, tak jsme si docela, myslím, padli do noty. A dneska právě natáčíme v takový krásný kamenný místnosti v Grébovce. Doufám, že vás uslyšíte, protože nemám mikrofon, ale snad jo. No a já bych se dneska chtěla, já jsem si vlastně pozvala Hanku jako hosta, protože Hanka je profesionál v oblasti teda péče o vlasy a stříhání, tak víte, nevím, jak se to vlastně všechno jmenuje, kadeřnická péče. Ano. Říkám to dobře. A chtěla jsem se zeptat na některé věci, kterými hodně píšete vy a zajímají vás, a to je právě péče z hlediska jako domácího barvení. I když je jasný, že ideální je jít ke kadeřnici, tak jako jsem to udělala já, a což asi vidíte stále na mých vlasech, že mám jinou barvu, jiný střih, tak já teda nadále s dovolením budu chodit k tobě. Děkuju. Ale protože jsem pořád množí ty dotazy právě na tu domácí barvení, tak mohla bych tě na tohle téma vyspovídat. Určitě, proč ne? Mě by zajímalo, nebo spíš co zajímá vás, vy co mě sledujete, tak je to, když prostě nemáte čas, většinou mi píšete, jsem na mateřský, nemám hlídání, nemám peníze, já nevím co, ale chci přijít na tu přírodní barvu, tak vlastně jakým způsobem, co vlastně udělat, jo? Kde tu barvu koupit, jak najít ten bod s tím, který mi bude vyhovovat, něco k tomu, cokoliv, nebo i takový ty úskalí, kdyby jsi řekla, prostě cokoliv, co tě napadne. Určitě. Tak já bych hlavně začala tím, že existují jakoby dvě jako řady přírodních barev, které se dají nazývat jako přírodní barvy. Ano. Jedna je 100% přírodní a to jsou rostlinné barvy, to znamená hena, indigo a jejich směsi. A druhý jsou barvy, které nazýváme přírodní, jako je třeba ten natolík. Ale pořád je v tom malý kousek chemie. Ano. Já mám hodně ráda ten název zelená chemie, protože podle mě je líp srozumitelnější, než když se řekne přírodní barva. Takže ta přírodní barva tohoto typu, té zelené chemie, obsahuje hodně přírodních látek, ale plus ještě nějakou chemii, která dokáže překrýt šedivý vlasy, zesvětlit vlasy a udělat všechny tyhle jako profesionální práce. A to je to, co mám já, tu barvu na tulip. A co vlastně je jako ekvivalent na domácí barvení, protože mě občas taky klientky se ptají, jestli si u mě můžou koupit. Nemůžou, je to profesionální barva a já jsem vděčná za to, že ty firmy to neustále rozlišují, protože jsem ráda, že ta přírodní, že ta profesionální barva přijde do rukou profesionálů. A my můžeme nabídnout tu službu v tom salonu takovou, jakou ji nikdo jiný nenabídne a nemůže si ji koupit domů. Ale existuje varianta k tomu a třeba firma Natulík, která vyrábí ty barvy, o kterých se bavíme my, vyrábí další řadu, která se jmenuje Naturi Gin. Ano. A je to vlastně barva ze stejné dílny. Uh-huh. A rozdíl je v tom, což se mně líbí, ten rozdíl není tentokrát tolik v tom složení. Ty barvy jsou si dost podobné, ale rozdíl je v tom, že je tam míň odstínů. A je jako kdyby prostě udělaná jinak. Jo? Pořád ta profesionální barva je o level vejš, ale tahle je jí prostě jako v patách. Ano, ano. Jo? Takže pořád ta služba v tom salonu bude o něco lepší, ale ta alternativa tam je. Jasně. A ty firmy Naturi Gin, nebo ty barvy Naturi Gin určitě se dají najít někde na internetu. Ano, já však dám odkazy dolů. Přesně tak, my je zatím nemáme, neprodáváme je. Ale já třeba i klientkám, který chodí za mnou do salonu a jsou právě tohoto typu, že chtějí chodit třeba ne tak často, tak děláme to, že třeba přijdou jednou za 3 měsíce, já jim udělám profesionální barvu, profesionální střih a oni si třeba potom mezi tím dvakrát dobarví doma sami. Takže tohle je ta alternativa. A to je alternativa, kterou doporučuji já nejvíc, aby úplně jako nepřišli na to, že dělám si všechno sama doma. Jasně. Protože jako, pardon, nechci se nikoho dotknout, ale nikdo se neostříhá sám doma dobře tak, jak když ho ostříhá kadeřnice. Ani já sama sebe nestříhám, protože to sama sobě prostě neudělám tak dobře, jak když to udělá profík někdo mě. Takže ta alternativa, která se dá krásně propojit, je jít jednou si třeba za 3 měsíce do kadeřnictví, což znamená 4x za rok. A opravdu věřím tomu, že každá žena si má a může dopřát 4x za rok péči, aby si zašla do salonu a dopřála si tu profesionální péči. A pokud máte šediny, tak mezi tím dvakrát si můžete prostě dobarvit odrost, nebo pokud se zesvětlujete a dá se to krásně kombinovat. Takže to jsou ty barvy z té zelené chemie, takzvaný přírodní. Můžu jen do toho vkročit. Mě by teď zajímalo, když jsi mi dávala určitou barvu a teď samozřejmě ten Naturi Gin nemá takovou škálu, tak jak já teda vím, jakou tu barvu, nebo jak bude vidět ta dotyčná, někdo z vás, jakou by vybrat? Pokud se potkáte s kadeřnicí, která má takový ten normální přístup, že prostě vás nebude nutit do toho, abyste chodila jenom do kadeřnictví, tak ona vám může říct... Jenom tebe zatím. Ještě jsem
nikdy nepoznala kadeřnici, která by řekla v pohodě, přitáš tak za 4 měsíce a dvakrát se obarvěte doma. To jsem nikdy ještě nepoznala. Já mám ráda tenhle přístup, protože vlastně já nerada vytvářím jako závislost. Ano, a ano. Pro mě prostě i to barvení vlasů je závislost. A já bych chtěla, aby jsme my ženy nebyli závislí na ničem, aby jsme to dělali pro radost. A ne protože musíme. Jo, tak jako že se někdo musí namalovat a nejde bez toho ani vynést koš, tak prostě i tohle. Ale samozřejmě zároveň chápu, že když má šediny, tak opravdu musí, protože to vypadá blbě, jo. Takže pokud se potkáte s kadeřnicí, se kterou se normálně domluvíte, tak ona vám řekne ten odstín, který vám tam dávala. A vy se u toho, u těch odstínů, tam jsou obvykle čísla a zároveň tam je název té barvy. Jo, jako třeba golden brown, jakože zlatohnědá, jo. A vy vlastně potom u toho naturiginu ty barvy, ty čísla jsou taky a jsou tam zároveň ty názvy toho. Takže dá se i jako kdyby prokombinovat a podívat se, který ten odstín je tomu nejblíž, jo. Takže nebude to třeba stejný, ale bude to jako podobný. Tak. A zásada je vlastně, když já třeba budu dávat, vždycky to první číslo značí jako hloubku barvy. To znamená třeba pětka značí vlastně jako kdyby středně hnědou. A pak je třeba 5.07, což znamená jako, že ta sedmička tam dává měděnej nádech, jo. Takže vy se potřebujete domluvit s tou kadeřnicí, aby vám řekla ten základ té barvy. Jasně. A vlastně najít tu nejpodobnější. A vždycky doporučuju, barvěte si doma jenom odrosty, protože jakmile si budete barvit pokaždý celou hlavu, tak se budete neustále stmavovat a pak vám vznikne to, že máte černý konce a prostě světlejší od hlavy. A zároveň kupte si vždycky to, co si myslíte, tak si kupte vždycky odstín tmavší, než si myslíte, protože není nic horšího, než když máte světlejší pěšinku než zbytek vlasů. Mm. Ale barvěte se opravdu jenom odrosty, jo. To taky je jako fajn téma, to někdy můžeme probrat jako krok za krokem, jak se barvit a tak, ale to asi necháme na jiný video. A napište mi, jestli byste takový video, jestli by i bylo reálné natočit, víš, jako takový video o domácím barvení, tak to si myslím, že vás velice zajímalo. 100%. Mě taky. A takže to bychom vysvětlili krok za krokem, jak to udělat. Ale ta zásada, vybírejte si vždycky tmavší odstín, než máte konce a barvěte si vždycky pouze co nejmenší část odrostu, klidně jenom centimetr, jo. Ano, já to vždycky zmiňuji. Přesně tak. A nebarvěte si délky. Super. No a ta druhá, kdybyste někdo chtěli přejít na čistě rostlinné barvy, tak to taky jde. To by možná bylo taky na samostatný video. My zanedlouho budeme dělat se Zlatkou s mojí kolegyní webinář, kde o tomhle tématu budeme mluvit. Tak možná potom tě poprosím o spolupráci, o sdílení, protože to bude čistě na to téma. A samozřejmě ráda udělám další i s tebou. A ten přechod z té chemické nebo zelené chemie na tu čistě přírodní péči je možný. Existuje okolo toho spousta fám, typu, že máte 3 měsíce počkat a tak podobně. Taky spousta žen se toho kvůli tomu bojí. Není potřeba, jsou tam úplně specifika a to je to, že hena nikdy nezezelená, nezmodrá, nezešedne. Nikdy, ona nemá jak. Ona principiálně obsahuje oranžový barvivo a z oranžový zelenou prostě neudělá. A to jsou ale principy barevného kruhu. To není žádná chemická reakce, jo. A jediný, co se zelená, je indigo, protože je modrý. A když dám modrou na žlutou, tak vznikne zelená. Takhle jednoduchý to je, nic jiného v tom není, jo. A vlastně ty přechody z té chemie na tu 100% přírodní péči bych doporučila taky trošku ve spolupráci s kadeřnicí, protože musíme se podívat na to, co nám odrůstá. Jestliže nám odrůstají tmavší vlasy a máme světlejší, tak ten přechod je úplně jednoduchý. Můžu to udělat sama doma bez jakýchkoliv problémů. Ale pokud mám šediny, tohle mám stmavený barvou a dám na ty šediny tu přírodní barvu, tu rostlinnou barvu, tak to chytne světlejší a bude vypadat blbě. Takže pokud někdo chce přejít, tak doporučuji se domluvit návštěvu u kadeřnice, nechat si tohle zesvětlit, jakoby stáhnout. Jde to udělat poměrně šetrně takovou tou, říká se tomu, malírovací lázeň, kdy vlastně vy si jako kdyby vyčistíte od těch chemických pigmentů, od těch umělejch a pak už můžete rovnou naskočit na ty rostlinní barvičky. Jasně. Takže není to problém. Dá se použít henna na zesvětlený vlasy, dá se použít dokonce i kombinace s tím indigem na zesvětlený vlasy, ale musíte vědět kolik. A tímhle vším se budeme potom zase zabývat my v těch videích. Jasně. A budeme to řešit dopodrobna, protože tam je opravdu spousta fám a spousta špatných informací mezi náma ženama. Ano. Super, já bych k tomuhle ještě dodala, že najdete kanál Jenový svět, tam určitě nám zase dolů pod video, ale k tomu bych dodala, že dneska jsme se o tom bavili, že Jenový svět se jmenuje to kadeřnictví, ale bude se přejmenovávat, tak jestli k tomu něco řekneš? Jo, my jsme vlastně před 2 lety vznikla ta idea toho Jinového světa a to Jinový znamená jako ženský. A my vlastně jsme najeli na ten projekt toho Jinového světa a to kadeřnictví bylo jedno z těch částí.
A pak jsme si uvědomili, že se chceme jako víc taky vlastně jakoby profilovat do té přírodnější kosmetiky. Mm-hmm. A už tam nedávalo smysl nazvat vlastně prodej a poradenství a vzdělávání přírodní kosmetiky jako jinový svět. Mm-hmm. Proto jsme se rozhodli pro jiný název, který zní Natubea. A to Natubea je vlastně složení na dvou slov, jako natural beauty nebo nature beauty, mm-hmm. což znamená vlastně přírodní krása. A my jsme vlastně z toho jinového světa tak hezky proklouzli k té Natubea a hledáme, protože naše kadeřnictví Nový svět je na Vinohradech a je trošičku nám začíná být malý, protože chceme přidat k němu vlastně ještě bezobalový obchod, protože nás přesně zajímá to, co, o čem ty i mluvíš, aby jsme šetřili přírodu, mm-hmm. aby jsme přemýšleli trošičku jako zero waste a tyhle ty cesty, tak chceme do kadeřnictví přidat bezobalový obchod a vlastně s různými prášky na vlasy a tak. Mm-hmm. A proto hledáme nové prostory a jakmile je najdeme a vrhneme se do nich, tak naše kadeřnictví Nový svět přejmenujeme na Natubeu. Takže možná víc informací dneska už najdete na natubea.cz a vlastně budeme mít i kanál YouTube a budeme mít i Instagram, nebo už máme i Instagram. Výborný. A na Facebooku taky máme skupinu, kde pokud máte nějaký dotaz, tak přijďte za náma na Facebook, mm-hmm. protože my v té skupince vám dokážeme poradit možná líp a už se někdy se tam ty dotazy opakují, takže můžete to najít i tam. Super, tak to bylo pozvání. No a já bych se tě ještě zeptala na další věc, která mě tak jako ležela mm-hmm. v hlavě a to je otázka hormonů nebo takových hormonálních mm-hmm. změn u žen a barvení vlasů. Ano, ano. Takže ať už se to týká, nevím, klimakteria nebo mm-hmm. nějakých, nevím, jestli i k tomu patří nějaký třeba onemocnění, mm-hmm. samozřejmě mám na mysli i těhotenství, mm-hmm. kojení a tak dál, mm-hmm. tak jestli i z tvýho pohledu profesionála, protože já mám samozřejmě nějaký, jako, mám na to svůj názor, myslím si, že asi některé věci jsou docela známý, ale jak to vidíš ty jako profík z hlediska právě barvení vlasů mm-hmm. v těchto těch obdobích a hlavně teda to barvení jako těch klasických barev, těch, já nevím, jak je mám nazývat, jo, jak se tomu říká, chemických barev. Mm-hmm. Těch běžných, co prostě ano, používáte. Přesně tak. No, největší problém těch klasických chemických barev je jedna složka, která se jmenuje PPD. Mm-hmm. A to je složka, která... Pardon. To je složka, která je obsažená hlavně ve tmavých barvách. A tohle to PPD je obrovský alergen. Mm-hmm. A když si zadáte do Google alergie na chemickou barvu, tak vám vyjede spousta fotek, kde mají ženy opuchlý hlavy mm-hmm. a málem umřeli, spousta jich taky umřelo. Mm-hmm. A to PPD se musí používat pouze v určité koncentraci. A ta klasická barva má obvykle u nás v Evropě, teď si nejsem jistá, asi 4 nebo 6%, jo, je povoleno. A třeba ty barvy z té zelené chemie, které jsou šetrnější, třeba ten natulík, mm-hmm. tak má pouze ve vybraných odstínech 0,4%, mm-hmm. to znamená 0,5%. Takže téhle cté bych se nebála ani v těhotenství, ani mm-hmm. tak, jakože tam je to v pohodě, neobsahují čpavek třeba, což je další jako z takových velmi agresivních mm-hmm. látek a třeba pro mě, a jako pro kadeřnici, já jsem, když jsem o tom začala přemýšlet, tak jsem začala přemýšlet hlavně kvůli sobě, protože já to dýchám 8 hodin denně. Ano. A ta klientka to jakoby v uvozovkách vydrží tu chvíli, jo. Ale tak teda musím říct, že to bylo hrozné. Přesně vždy, tak. Že úplně jsem jako zvedala žaludek, zle mi z toho bylo. Přesně tak. A vlastně, když přijde ta klientka do kadeřnictví, tak určitě ty vlastně mi potvrdíš ten feedback, že vlastně v tom našem kadeřnictví necítíte takový ten špatný odér, co se vlastně táhne všema kadeřnictví. Opravdu od té barvy necítíte jako vůbec nic, jako že by to smrdělo, že by se zvral žaludek, nic tak. Toho, jako, což bylo velice příjemný překvapení. No. A vlastně pro mě jakoby už jenom toto, když vlastně ty jdeš a chceš tu barvu, tak vlastně musíš přijít do prostředí, kde to je načuchlý, nesmrádlý a nedělá ti to dobře, že jo. Takže je to jakoby zevnitř, že to vdechuješ, zvenku, že ti to působí na kůži. A zároveň to jde jakoby do krevního oběhu. A skrz té kůže to vlastně jde do krevního oběhu, takže proto já, když už bych volila tu zelenou chemii, anebo tu rostlinnou barvu, a ne tu prostě klasickou chemii. Ale jinak, jako co se týče nebezpečnosti, já úplně si nemyslím, že to je nějak extrémně nebezpečný. Jo. Kdyby to bylo extrémně nebezpečný, tak prostě by to nebyl povolený. Ale je to spíš o takovým tom, že jak mám sama sebe ráda, a co sama sobě prostě dopřeju a co čemu říkám ano a čemu říkám ne. Jasně. Takže za mě jako já osobně bych se třeba v těhotenství nebo v klimakteriu nebo tak nebarvila, protože to může způsobit vypadávání vlasů, problematickou pokožku, taková ta iritace, jenom úplně takový to, že to irituje tu pokožku, a člověk se začne škrábat, jo, a tak už to samo o sobě jako nemůže. Ale já jsem několikrát měla třeba spálenou kůži jako na hlavě, ale vždycky reakce. Jako reakce. No. Takže za mě já bych je vyhodila ty chemické barvy a šla bych
to tady do té zelené chemie, která je opravdu hodně jako nabitá těma přírodníma látkama a plus tam je nějaký základ té chemie, anebo bych šla do toho 100% přírodního, do té henie, do téhle věci. Jenom jediná věc, že ty rostliny barvy všechno neumí. Neumí zesvětlovat, takže kdo prostě potřebuje trošku zesvětlit, tak má smůlu a musí volit zelenou chemii. Jasně. Tak jo, tak tohle bylo asi takový to hlavní. Ještě něco, co by tě napadlo, na co jsem se třeba nezeptala z této oblasti, co bys vám mohli předat? Ať už je to, nevím, to domácí barvení nebo něco takového. Jo, já si myslím, že bych chtěla říct jednu věc, ať se toho ty ženy tolik nebojí. A chtěla bych vzpomenout to, aby, což vlastně souvisí ještě trošku s něčím jiným, ale v podstatě s naším tématem, ať máme, víc používáme takovýto kritický myšlení. Ať jakoby to, co já třeba řeknu, tak si ověřte ještě někde jinde. Nebo to, co řekne Lucka, ověřte si ještě někde jinde. A nebuďme jako tak slepě důvěřiví k tomu, že nám někdo řekne, protože já vidím teďka hodně tu vlnu té přírodní kosmetiky, kdy vlastně je to jako boom a vlastně spousta firm to zneužívá. Jasně. Že vlastně řekne přírodní kosmetika, ale už jako nedovysvětlí, co to znamená. Takže za mě jako na takovýto domácí používání zkuste se v tom co nejvíc orientovat. Hledejte stránky, existují, my třeba máme na e-shop knížku Víta Syrového, říkám správně jméno, pořád to pletu. Tajemství kosmetiky, přesně tak. Mám jí doma. A přesně tak. A to má je, Bible. Přesně tak. A to je podle mě jako základ knížky, kterou by měla mít každá žena. A o které tam si přečte prostě nejenom to složení, ale i prostě jak, proč, co a jak a prostě už to pochopíte z tohohle víc. A případně si najděte stránky složení kosmetiky, a kde vlastně jsou ty jednotlivé ingredience. A když budete z něčeho nadšený, že vám o tom někdo jako krásně povídá, tak buďte prostě moudrý, běžte domů, vyfoďte si to složení a prostě si zkontrolujte ty jednotlivé složky. A za mě třeba šampony, kondicionéry jsou skvělý, třeba ten tuhý šampon, který si vlastně minule u mě koupila, tak ten je složený pouze z ingrediencí 1 a 2, což jedničky jsou čistě přírodní látky a dvojky jsou deriváty přírodních látek. A prostě tam vím, že to, že to složení je fakt krásný, čistý, prostě není tam nic, co by mě mělo iritovat, jo, nesvědí mě potom hlava a tak dále. Takže buďte tady na té vlně, běžte do toho, ale kontrolujte. Ale nevěřte těm výrobcům takový. Nevěřte všem, co vám kdo řekne, zkontrolujte tak, si to. Protože i spousta značek se vyznačuje tím, že vám napíšou přírodní kosmetika a... Jo, není to přírodní. Pak se podíváte na složení a tam jsou trojky, čtverky. Ano, přesně tak. Ještě možná já bych navázala, jak jste mluvila o těch šamponech, tak na jednu věc, kterou, já nemyslím vám říct, neřez. Ano. Ale velice často jako to vnímám kolem sebe, ať už u klientek nebo u různých prostě lidí, co mi píšou, že mají potřebu si mít hlavu každý den. Ano. A samozřejmě teď jsou ty dva jako úhly pohledu. Můj čistě laický, takže si myslím, že to není jako dobrý si mít každý den ty vlasy. Ať už samozřejmě teď vůbec se nebavím o tom, že to jsou konvenční šampony běžně používané, protože tam to nikdy podle mě není dobrý, ale i u těch přírodních si myslím, jako, že mít každý den ty vlasy, už z hlediska jako iritace té pokožky nebo vysušování a tak dále, že to asi není úplně jako nejlepší. Ne? Nebo jaký ty na to máš pohled? No, já s tím souhlasím, protože jako na jednu stranu, pokud někdo pracuje v prašném prostředí, v zoologické zahradě, v kravíně, nevím, něco prostě a fakt mu ty vlasy jako smrdějí nebo jsou špinavý, tak jo, umývejte se každý den, ale normálně, při normálním provozu to fakt není potřeba. A dost často jsem ráda, že jsi to zmínila, protože dost často já třeba, když jsem používala i profesionální kosmetiku, šampony a tak, který vlastně jakoby byly kvalitní, drahý a tak, jo, tak já jsem si musela vlastně mít obden, protože ten druhý den už se mi začaly mastit. A dost často to maštění způsobují právě ty látky v těch šamponech. Takže vlastně my se dostáváme do toho začarovaného kruhu, že my jako umejeme tu masnotu, jakože wow, máme super vlasy, ale ta pokožka je, protože to pH těch šamponů je téměř vždycky zásaditý. A ta pokožka má rádo spíš jako neutrální a lehce kyselou. Takže my vlastně iritujeme tu pokožku tím mytím, takže tu, pro tu pokožku to není dobrý z tohohle úhledu. Pohledu. A vlastně ona začne se bránit tím, že začne vytvářet ten mas. Takže my vlastně zase vytvoří ten mas a my zase šampon a znovu. Takže to je jedna věc. A druhá věc je pro ty vlasy samotný. Protože ten vlas samotný, vlastně, když se namočí, tak se už otvírají nějaký ty můstky v tom vlasu. A vlastně čím víc já budu pořád jako otvírat, zavírat, otvírat, zavírat, tak tím víc ten vlas vlastně taky jakoby poškozuju. Jo? Ale zároveň bych ráda zmínila, abyste se nebáli foukání, protože spousta žen si myslí, že jako foukání škodí vlasům. Není to pravda. Já třeba jsem No, není to pravda, protože ten vlas vlastně
to foukání je mechanické uzavírání. A když vyfoukáte vlasy správným způsobem, máte správný fen, správný kartáč, správnou teplotu a správný směr vzduchu, tak ten vlas vždycky bude vypadat dobře, líp. A z dlouhodobého hlediska je to pro ten vlas vždycky prospěšnější, než to nechávat uschnout. Tak to je pro mě úplně jako novinka. No. Ale jako není to nutný. Já třeba opravdu nefénuji. Není to nutný, ale je to lepší. Je to lepší i pro pokožku, protože ta pokožka vlastně, když na ní leží ty mokré vlasy, tak zase je iritovaná. Jo. Zase jí to nevyhovuje. Tak dobrý, tak to je třeba novinka, kterou já jsem vnímala doteď jinak. Asi to teda mít nebudu, protože foukání nemám ráda, je u toho vedro a prostě nemusím. Ale stačí, poradím ti jako dobrý fígl, stačí jenom prostě pro ty pokožku, pro ty vlasy. Stačí, když si prostě vezmeš jenom ten fen a takhle si to jakoby profoukáš prostě po směru. Můžeš i proti směru růstu, ale vždycky po směru těch vlasů. To znamená, že ten fen nedáš takhle, ano. ale držíš ho takhle. Jasně. A stačí se předkronit, jenom aby se měla tu hlavu jakoby dlouho mokrou. Takže nejde o to, aby to bylo úplně do sucha. Jako takový to, jo, jasně. Ne, takže spíš prosušit. Vlastně. Spíš prosušit a samozřejmě, když vezmeš kartáč a ten vlas přesto přetáhneš, tak on se ti víc jako uhladí a leskne, protože ty šupinky se uzavřou a odráží světlo. No tak vidíš, tak já jsem celý měla, ten fígl. Tak já jsem měla pocit, což samozřejmě všichni známe od kadeřnice, že potom přijdete a máte úplně lesklý, nádherný ty vlasy. No. Ale je pravda, že já jsem měla pocit, že mě to ty vlasy jako vysušuje. Když jsem používala různý jako násadní péče, takže jako je přesušený nebo což asi chápu, že je taky právě tím fénem, že chce mít, já tam mám kvalitní fén, ale že určitě záleží hodně na tom fénu jako takovém. Fén kartáč, protože fén jako je výborný mít s ionizátorem, protože ten ionizátor právě udržuje tu vlhkost toho vlasu, přestože se suší ty vlasy. A vlastně nejlepší způsob, jak si vyfoukat vlasy, je, že si je prosušíš třeba v předklonu, nemáš ten fén proti, máš ho po. Ano. A pak si vlastně stáhneš to do nějakých tří sekcí a vezmeš ten kartáč a rychle. Jak to děláš ty prostě přesně tak. A vlastně tam je důležité to, aby to poslední foukání šlo studeným vzduchem, protože ten studený vzduch fixuje to, co jsem tam já nastavila. Jasně. Vlastně tím to zafixuju, ten vlastně potom krásně leskne, zůstává ta hydratace vevnitř a je to všechno v pořádku. Jasně. A ještě zmíním jednu věc, a to je arganový olej. A ten je výborný právě před foukáním, respektive když jsou ty vlasy ještě mokrý. Jako ochrana možná i ne. Jako ochrana a on vlastně vytváří takový zámeček. Vlastně když je ten, tam je nejdůležitější dávat to na mokrý všechno, mokrou pleť, mokrý vlasy a tak. A stačí, když mám mokrý vlasy, dám si 3-4 kapičky arganového oleje, rozetřu, vetřu prostě do konečku a pak, když prostě foukám, tak vlastně zamknu tu vlhkost zevnitř a tím pádem se mi ty vlasy tolik nevysušují. Používám taky, doporučuji. No. Dobře, tak ještě mě u toho napadla jedna věc, a to jsem teď mezi tím zapomněla. Ale jo, už vím, když jsme u těch vlasů, tak přece ještě, my jsme teda celou dobu vlasů, tak se zeptám ještě na jednu věc, a to je taková ta další neřez spaní, chození spát s mokrýma vlasama. To je asi jako úplně všechno šví, špatně. Že jo? Všechno špatně, nejenom proto, že se vlastně opět ta pokožka, já to vždycky přirovnávám, takový hezký přirovnání, co se vám bude líbit. Já vždycky říkám, kdy budete mít lepší prádlo? Když ho necháte schnout v koši, nebo když ho pověsíte na balkon do větru? Vždycky, když ho pověsíte na balkon do větru, a to samé je to s těma vlasama, ty vlasy jsou vlastně takový vlákínka. A vlastně já, když zmuchlám ty vlasy do nějakého tecku a jdu s mokrou hlavou spát, tak jednak zase opět irituju si pokožku, protože můžou tam u nějakých citlivých jedinců můžou vznikat nějaký plísně, lupy. Lupy dost často jsou z tohohle, jo? Že to je jenom iritovaná pokožka. A vlastně i pro ten vlas to není v pořádku, protože ten vlas právě, jak jsem říkala před chvilkou, tím, že ho umyju, tak já otevřu některé ty můstky a oni, když se zavírají a je to zmuchlaný, tak se ten vlas vlastně jako kdyby poškozuje. On se asi i láme, ne? Přesně nebo se zacuchává. Přesně tak, takže jako je fajn si třeba před spaním ty vlasy umýt, prosušit je hodně fénem. A jak je máš suchý a vlastně jako kdyby teplý, tak je stvistovat a stočit je do takového drčku a pak jo. A pak se ráno zbudíš a máš krásný plážový vlny. Jasně. Úplně jedna báseň, ale ne s mokrýma. Já teda musím říct, že ani nemůžu chodit spát s mokrýma, protože já vždycky ráno mám nějakou virózu, angínu, prostě nevím, a proč bys měl spát na mokrým polštáři? Ano, a proč by člověk měl spát na mokrým polštáři? No většinou to bylo takový to, že jo, mě schnulo jako hrozně dlouho ty vlasy a vždycky dřív, třeba když byl člověk hrozně ve stresu, ráno brzo vstával, když si ještě potřeba umýt vlasy a teď ještě o půlnoci si je foukat, že jo, tak jako ono tak nevadí, půjdu spát s mokrým, a to už je teda dávno, to už fakt dlouho nedělám, takže tady to vidíte, sušit vlasy před spaním. Ano, přesně tak. Tak.
Tak. Super. Tak to je téma, o kterém by se dalo povídat ještě další dvě hodiny, tak. Ale i když dělám hodně dlouhý videa, tak to možná ukončíme. Já ti hrozně moc děkuji, že jsi byla mým dnešním hostem. Děkuji, že jsi nám vysvětlila tady všechno, co se týká právě toho domácího barvení. A vy mi napište, jestli byste stáli o video, já si myslím, že budete stát, o video právě na téma domácí barvení, jestli by bylo i reálně třeba v praxi ukázat. Určitě, 100%. Tak, že bychom to ukázali i v praxi, abyste viděli, jak se to dělá, protože jako spoustu lidí, když vidím, jak si barví vlasy, tak je to teda opravdu něco, jo, že třeba k jednou barvu na vlasy, takhle to tam nějak jako rozmatlají. Přesně tak. Já vám můžu ukázat, protože já sama se barvím těma rostlinnýma barvama teďka, tohle samozřejmě mám zesvětlený, ale tady už mi vlastně dojíždí ty moje vlasy. A já vám můžu ukázat úplně prakticky, natočíme video, kde já sama sobě budu barvit vlasy tou henou. A je v podstatě jedno, jestli já v té misce mám tu henu, nebo jestli tam mám tu zelenou chemii. Jasně. To je úplně jedno. Já ještě přitom bych třeba vysvětlila ty rozdíly, kolik čeho nanášet, jak to nanášet a tak. A to můžeme klidně udělat ráda. A pokud vás to zajímá, dejte nám vědět. No, určitě budeme rádi. Super, tak děkuji moc. Já děkuji za pozvání. Budu se těšit zase příště. Přesně tak, já děkuji za pozvání, bylo to moc fajn a taky se budu těšit příště. Vy se mějte hezky a sledujte určitě i Nový svět brzy na Tubea. Nebo už teď můžete na Instagramu sledovat jako na Tubea a samozřejmě sledujte můj kanál. Mějte se, ahoj. Ahoj.